Další díl válečných tajemství. Od německé tlusté Berty v první světové válce až po utajený projekt Babylon v Iráku. To vše jsou pokusy o zvýšení palebné síly dělostřelectva. Tajně vyvinutá děla ničila cíle ze vzdálenosti několika desítek kilometrů. Pušky, které mohly používat atomové střelivo, a obří děla, která mají schopnost vystřelit satelit do vesmíru. O nich vypráví další část cyklu o válečných tajemstvích. Následující pořad obsahuje některé dramatické rekonstrukce historických událostí. Česká televize uvádí britský dokumentární cyklus Válečná tajemství. Obří děla. Říká se, že hranice států jsou určovány dvěma způsoby. Perem anebo dělostřelectvem. Ve 20. století se bohužel více používalo té druhé metody a válčící národy se věnovaly vývoji dělostřeleckých zbraní, které měly zdůraznit jejich vojenskou sílu. V tajných laboratořích se technici snažili vyrobit děla, která by byla větší, přesnější a ničivější. Ze všech zbraní v dělostřeleckém arzenálu nahánějí hrůzu právě obří děla. Mohou střílet výš a dál a mohou změnit nejen výsledek bitvy. Mohou měnit průběh dějin. Dějiny kanónů začaly někdy před 500 lety, kdy se děla poprvé objevila na bojišti. Na lidi zvyklé na luky a šípy to muselo mít ohromný účinek, když byli poprvé vystaveni střelám, které byly vystřeleny pomocí nového vynálezu, střelného prachu. Děla se vyvíjela. Byla stále větší a přesnější a zlepšená kvalita střelného prachu zvětšila jejich dostřel. Mechanika dělostřelby však zůstávala nezměněná po celých 500 století. Děla z americké občanské války se nabíjela, zaměřovala a střílela stejným způsobem jako kanóny 15. století. Teprve koncem 19. století se situace dramaticky změnila. Dva vynálezy ovlivnily vývoj dělostřelectva. Za prvé nabíjení zezadu a za druhé vynález vrtaných hlavní. Malé drážky uvnitř hlavně umožnily rotaci nábojů a zlepšily tak dostřel a přesnost střelby. Vrtané hlavně také umožnily používat těžší náboje. Nabíjení zezadu vedlo ke zrychlení střelby a systém zpětného zákluzu hlavně po výstřelu umožnil střelbu ze statické pozice. Dělo se nemuselo po výstřelu vracet do předchozího postavení. Za první světové války se objevila děla velkých ráží nabíjená zezadu. Ničivý účinek jejich granátů neměl v dějinách pamětníka. První světová válka byla válkou dělostřelectva. Byl to celosvětový konflikt, ve kterém válčící strany měly podporu moderních technologických systémů. Koncem 19. století uprostřed potenciálně výbušné politické situace v Evropě si Belgie uvědomila svou zranitelnost a vybudovala řadu pevností, které měly odolat účinkům moderní dělostřelby. Kryti těmito pevnostmi se Belgičané cítili bezpeční.
Bohužel nevěděli, že Němci postavili dělo, které přesahovalo všechny současné představy. Tlustá Berta dostala jméno po baronce Bertě Krupové, vnučce Alfréda Krupa, zakladatele německého zbrojního komplexu. Původně byla zkonstruována jako dělo pobřežní obrany. Měla rážit 42 cm. Bylo to tak obrovské dělo, že muselo být dopravováno po částech a sestaveno až na místě. V srpnu 1914 dopravili Němci tlustou Bertu do blízkosti belgického města Liège, kde jim stálo v cestě 12 pevností. Nikdy se nemluvilo o císařově tajné zbrani, ale tato 42-centimetrová houfnice zcela určitě tajnou zbraní byla. To, že Němci použili děla tak velké ráže pro podporu pozemní armády a že měli ne jedno, ale dvě, bylo samo o sobě úžasné a překvapující. Pro lepší představu si řekněme, že projektily tlusté Berty vážily tolik jako malé auto a mohly zasáhnout cíl na vzdálenost okolo 10 kilometrů. Na vystřelené granáty po dosažení kulminačního bodu dráhy působila gravitační síla a zrychlila jejich dopad. Kdyby takový granát z tlusté Berty dopadl na cihlovou budovu, zbyly by z ní jen malé částečky sutě. Belgické pevnosti nebyly pro obří dělo vážnou překážkou. A ty, co nebyly zničeny, se vzdali. Tlustá Berta byla velice účinnou zbraní při ničení pevností. Spojenecké štáby byly šokovány, protože tyto pevnosti považovaly za nedobytné. Z Liège se německá děla posouvala spolu s frontou do Francie se stejným devastujícím účinkem. Postupem času jich bylo vyrobeno dalších 5. Pokračovali ve své destruktivní činnosti až do konce roku 1917, kdy se jejich palposty pro nedostatečný dostřel stávaly snadným cílem spojeneckého dělostřelectva. Německo však mělo v rukávě další eso. Obří dělo, které mělo vyvrátit všechny představy o možnostech současného dělostřelectva. Ráno 23. března 1918 byl život v Paříži přerušen výbuchem. Lidé se domnívali, že jde o nálet, ale letadla nebylo vidět. Během dne došlo ke 22 takovým výbuchům. Zahynulo 15 lidí a dalších 630 bylo zraněno. Teprve když byly nalezeny střepiny a patřičně prozkoumány, ukázalo se, že to nebyla letadla, ale že se Paříž stala cílem nové strašlivé zbraně. Dalekonosného, obřího děla. Byl to šok, nejlepší děla té doby měla dostřel asi 33 kilometrů a fronta byla od Paříže vzdálená skoro 130 kilometrů. V roce 1915 se německý postup zastavil, armády se zakopaly po celé délce západní fronty a vítězství bylo v nedohlednu. Němečtí velitelé chtěli zaútočit na nepřítele nejen na frontě. Letecké bombardování Paříže přinášelo více vlastních ztrát než vojenského užitku a tak na podzim roku 1916 předložila generalita toto dilema k řešení firmě Krupp. Výsledkem bylo nové dalekonosné dělo revoluční konstrukce. Ke zkouškám mělo být připravené na jaře roku 1917. Dělo císaře Wilhelma vylepšila 21-centimetrová vložka do 38-centimetrové hlavně. Nástavcem prodloužená hlaveň měřila asi 40 metrů a vážila přes 140 tun. Dělo bylo tak dlouhé, že musela být vyrobena speciální konstrukce, která měla zabránit převážení. V lese poblíž francouzského městečka Crepy vybudovali Němci palebné postavení. Dostřelit obrovský granát do Paříže na vzdálenost nějakých 130 kilometrů bylo mimořádně náročné. Prachová náplň dosahovala při výstřelu obrovské teploty a tak se hlaveň příliš zahřívala a opotřebovávala.
protože teplota zášlehu v granátu byla vyšší než teplota, při které se taví ocel. Proto se granáty postupně zvětšovaly a každý z nich musel být očíslován. Opotřebovaná hlaveň musela být každý měsíc vyměňována. Spojenci se zoufale snažili toto obří dělo umlčet. Přisunuli blíž svá železniční dalekonosná děla, zapojili i letectvo, ale marně. Německá děla byla dobře maskována a čas od času byla také přemísťována do jiných palebných postavení. Naskýtá se ovšem další otázka. Když střílíte na vzdálenost skoro 140 kilometrů, jak víte, že jste zasáhli cíl? Přesně tohle spojence velice zajímalo. Teprve po válce se zjistilo, že němečtí špioni v Paříži informovali německý štáb, kam dopadaly jejich střely. Podle těchto informací pak posádky opravovaly elevaci a náměr střelby. Od března do srpna 1918 německá obří děla vystřelila na Paříž asi 350 granátů. Zahynulo 256 civilistů. Po válce si spojenci pospíšili do krepy, aby ukořistili alespoň jedno z těchto superděl. Na místě však zjistili, že děla zmizela. Co se s nimi stalo, je jedním z velkých tajemství první světové války. Po skončení války německá vláda ještě nějaký čas považovala tuto záležitost za státní tajemství a řada techniků se dokonce ocitla v internaci až do roku 1926. Svět se už nikdy nedozví, co se s těmi děly stalo. V krepi zůstaly jen vybetonované palposty. O 70 let později inspirovala myšlenka tohoto děla projekt, jehož výsledkem mělo být největší superdělo 20. století. Skáza, kterou způsobila velkorážná děla v první světové válce, našla svou ozvěnu i v té druhé. Obě strany použily velkorážná děla ve formě námořních, pobřežních a železničních děl. Žádné z nich se ale nevyrovnalo tomu, které bylo tajně vyrobeno v Krupových závodech. Dostalo jméno Gustav. Pěšák Adolf Hitler získal v první světové válce zkušenosti s devastujícími účinky velkých děl. Pevně věřil v sílu dělostřelectva. Poté, co byl zvolen kancléřem, požádal Krupovy továrny, aby vyrobili obří dělo, které by pomohlo prorazit Mažinotovu linii, jejíž pevnosti bránily francouzské hranice. Gustav, který vážil 1300 tun, je největším dělem, které zatím bylo vyrobeno. Na místě určení bylo nutno vytvořit 4 speciálně navržená kolejiště, po kterých se měl pohybovat dělový podvozek i jeřáb nutný k sestavení jednotlivých částí. Součástí obrany byly 2 vlaky vyzbrojené protiletadlovým dělostřelectvem a rotou vojáků. Posádku tvořilo 1250 mužů. Obsluhovali vlaky, zajišťovali obranu a pomáhali při sestavování superděla. Gustav mohl střílet buď vysoce výbušnými granáty o váze 4,7 tuny na vzdálenost 45 kilometrů nebo průbojnými střelami do vzdálenosti 36 kilometrů. Tyto granáty vážily 7 tun a dokázali prorazit jakoukoliv vrstvu železobetonu. Konstrukce této zbraně byla obtížnější, než Krupp očekával. V roce 1940, když Hitler zaútočil na Francii, práce na Gustavovi nebyly ještě dokončeny. Uplatnil se při obléhání Sevastopolu v roce 1942. Nejpůsobivějšího zásahu u Sevastopolu bylo dosaženo jediným protibetonovým granátem, který pronikl až do skladiště střeliva a vyhodil je do povětří. Výbuch, který doprovázel tento zásah, byl nevídaný. Po dobytí Sevastopolu byl Gustav přesunut k Leningradu, ale dorazil příliš pozdě, město se ubránilo. Od té doby už toto obří dělo nebylo nikdy v akci.
Když si spočítáte, že Němci utratili miliony marek na výrobu děla, které vážilo skoro 1300 tun a které během války vypálilo 25 ran, pak se nedá mluvit o výhodné investici. Také Gustav záhadně zmizel ze světa. Jednotlivé části byly údajně nalezeny v Rusku a v Krupových zkušebnách. Po válce zbyla z Gustava jen rezervní hlaveň a střelivo. V roce 1940 už Německo okupovalo celou západní Evropu. Jen Anglie Hitlerovi vzdorovala. Londýn, který ležel necelých 100 mil od francouzského pobřeží, byl lákavým, ale nedosažitelným cílem pro konvenční dělostřelectvo. Touha po ostřelování Londýna se stala hnací silou pro vývoj a výrobu dalšího německého superděla. Vysokotlakové dělo mělo odpalovací komory na obou stranách hlavně. Náboj a v hlavní míjel při výstřelu obě komory. Jejich stlačený plyn přidal projektilu na rychlosti a znásobil tak několikanásobně jeho dostřel. V-3, známé též jako Busy Lizzie, bylo navrženo jako nástroj teroru. Bylo skoro 150 metrů dlouhé, statické, nepohyblivé a nedalo se zaměřovat. Mělo jen jediný cíl – Londýn. V září 1943 začala přísně utajená montáž tohoto masivního děla hluboko v horách u Mimoac ve Francii. Jsme u železničním tunelu, z kterého odbočuje 300 metrů dlouhá podzemní dráha, přístupná z 11 galerií, z nichž každá měří 100 metrů. Na konci těchto galerií je rovnoběžný tunel o délce 300 metrů. Končí v místech, kde se setkávají galerie a kde je vybudováno 5 odpalovacích postavení. Děla byla 127 metrů dlouhá a byla namířena na Londýn. Střely pro V-3 byly poměrně malé v porovnání s velkými rážemi těžkého dělostřelectva. Přesto však byla kadence palby 4 rány za hodinu. Děla umístěná u Mimoac tak mohla zasáhnout Londýn 1000krát za jediný den. Letecká špionáž ukázala, že do Mimoac jsou denně dopravovány tuny stavebního materiálu. To pochopitelně vyvolalo podezření spojenců. A třeba, že nevěděli, co se tam chystá, zahájili rozsáhlé letecké bombardování celé oblasti. Joseph Kennedy, starší bratr pozdějšího prezidenta Johna Kennedyho, se účastnil těchto náletů. Pilotoval letadlo naložené 10 tunami výbušnin určených pro základnu v Mimoac. Kennedy měl za úkol dosáhnout letové výšky a pak v určitý okamžik spolu s druhým pilotem seskočit padákem. Letadlo řízené autopilotem mělo pokračovat k cíli, zasáhnout ho a zničit. Z neznámých důvodů však došlo nad kanálem La Manche k samoexplozi a oba piloti zahynuli. Řada lidí se domnívá, že výbuch byl zaviněn zkratem v elektrickém systému. Když došlo k této nehodě, ukázalo se, že německé dělostřelecké pozice u Mimoac už byly ironií osudu zničeny během předcházejícího náletu. Spojenci prostě nevěděli, že už první nálet byl úspěšný. Kdyby se V-3 nepodařilo zničit, mohla se stát jednou z nejhroznějších a nejúčinnějších zbraní druhé světové války. A kdyby tato zbraň dokázala v praxi to, co bylo na papíře, Londýn by se byl změnil v hromadu sutin. Představte si 200-kilové granáty dopadající na Londýn s neúprosnou pravidelností hodinu co hodinu ve dne v noci. Výsledkem by byla totální devastace a děkujeme Bohu, že k tomu nedošlo. Německo nebylo jedinou zemí, která vyráběla obří děla.
Američané nezůstali pozadu. Vyrobili obří minomet Little David, který měl ráži 914 mm a byl určen pro operaci Olympic, což bylo krycí jméno pro invazi do Japonska. Američané se domnívali, že tento neobyčejně velký a těžký minomet bude použit proti dobře opevněným japonským jednotkám. K dopravě obřího minometu do palebného postavení bylo zapotřebí dvou traktorů. Jeden táhl hlaveň, druhý ocelovou konstrukci ložiště, které bylo zasazeno do jámy a zahrnuto zeminou. Obří hlaveň byla dopravena a osazena jeřábem. Stejně jako děla minulosti se Little David nabíjel zepředu. Masivní drážkovaný náboj byl uložen do ústí hlavně, která se pak musela zvednout do určitého stupně elevace, aby se náboj usadil v odpalovací komoře ve správné pozici. Střela vážící 1900 kg s náplní 3/4 tuny výbušnin byla vystřelena do vzdálenosti necelých 10 kilometrů. Asi takhle. Dovedete si představit 3/4 tuny výbušnin, které dopadnou na bunkr nebo pevnůstku nebo na něco podobného? Ten objekt prostě zmizí ze zemského povrchu. Operace Olympic byla naplánována na listopad 1945. Ale dřív, než mohl být malý David vyzkoušen, válka s Japonskem skončila. Atomová bomba rozhodným způsobem změnila vývoj obřích děl příštích generací. Konec druhé světové války znamenal prakticky konec éry obřích děl. Vývoj těžkých bombardérů s maximálním doletem dokázal, že koncept obřích superděl je zastaralý. Vynález atomových hlavic však ukázal cestu k novému využití těžkého dělostřelectva. První plány na výrobu atomového děla se objevily v roce 1944. Po válce byly plány odloženy. Potom však vypukla studená válka a bylo třeba vyrobit zbraň proti rychle rostoucímu počtu sovětských tanků, které hrozily zaplavit Evropu. Pokud by byly nasazeny do boje, museli by čelit 28-centimetrové americké houfnici, jejíž přezdívka byla Atomic Annie. V roce 1950 se stala součástí výzbroje americké armády. Dokázala vypálit nukleární náboj na vzdálenost 27 kilometrů. Dopravu obstarával speciální traktor a přestože toto dělo vážilo 75 tun, mělo dobrou pohyblivost. Tohle atomové dělo bylo zkoušeno na manévrech v Německu a neprošlo. Dřív, než vychladly pneumatiky, objevilo se nepřátelské letectvo. Prostě není možné poslat do boje zastaralé těžké dělo proti nepříteli, který má taktické letectvo, rakety krátkého doletu a letecký průzkum. Je třeba připustit, že Atomic Annie byla masivní dělo staromódní konstrukce. Zpočátku to byla velice účinná zbraň, ale rychle zastarala. Náboj se s postupem času zmenšoval a atomová hlavice byla nasazována na granáty do 8-palcových děl, ale i menších ráží. V červenci 1962 byla vytvořena speciální jednotka, která se poprvé v historii zúčastnila taktického cvičení podporovaného nukleárními zbraněmi. Tento přísně tajný film byl deklasifikován až v roce 1997. Je to záznam z vojenského cvičení, kde bylo použito atomového děla nazývaného Davy Crockett. Použitá atomová hlavice vážila necelých 25 kg a byla to v té době nejmenší a nejlehčí nukleární zbraň americké armády. Měla dostřel necelých 3,5 kilometru a její výbušná síla se rovnala zhruba 10 tunám dynamitu. Davy Crockett by se stal účinnou zbraní proti sovětským tankům. Tehdejší americký ministr spravedlnosti Robert Kennedy se zúčastnil jako pozorovatel posledního nukleárního výbuchu, který se uskutečnil v Nevadské poušti. Davy Crockett byl asi tou nejhorší zbraní, která kdy byla vyrobena. Znám pouze jednu ještě horší. Atomový ruční granát.
Musel jste zamířit, vykopat jámu, vystřelit ten granát a rychle skočit do okopu, protože v okruhu působení radiační vlny atomové hlavice se nacházela i vaše pozice. Prostě nebyl to dobrý nápad. Do roku 1963 bylo vyrobeno víc než 2000 děl typu Davy Crockett. Atomové zbraně teď byly v rukou vojáků a Davy Crockett byl posledním výkřikem ve vývoji superděl. Přesto však existoval člověk, který věřil, že nejlepší a největší dělo bude teprve vyrobeno. A že jednoho dne to bude právě on, kdo ho navrhne. Jmenoval se Gerald Bull, narodil se v Ontariu v Kanadě a stal se jedním z nejuznávanějších dělostřeleckých odborníků. Když mu umřela matka, ujala se ho teta, která ho podporovala na studiích. Z mladého Geralda se stal vynikající student. Studoval na univerzitě v Torontu a jeho koníčkem byla matematika. Pokračoval ve svém vynikajícím studiu a promoval jako doktor filozofie. Bylo mu 23 a stal se nejmladším doktorem v Kanadě. Když navrhl velice účinné dělo, které vystřelovalo malé rakety jako alternativu zkušebního tunelu, ještě mu nebylo 31. října 1961 vypustili Sověti svůj první satelit, Sputnik. Na Bulla a na jeho práci to mělo ohromný vliv. Chtěl, aby i Kanada vypustila svůj satelit vystřelený raketou, ale jeho snaha o uskutečnění tohoto projektu byla marná, protože Kanada neměla na takový experiment dost peněz. Podle jeho názoru bylo možné vystřelit satelit pomocí obřího superděla. V roce 1962 dostal doktor Bull svou příležitost. Byl v té době profesorem na McGillově univerzitě v Montrealu a zajistil si podporu amerických vojenských kruhů pro společný americko-kanadský projekt HARP, neboli program výzkumu vyšších vrstev atmosféry. Na ostrově Barbados a v arizonské poušti začal Bull zkoušet nové systémy dělostřelby. Dokázal z dělaráže 12,7 cm vystřelit lehký projektil do vzdálenosti 72 km. A z dělaráže 17,7 do vzdálenosti 99 km. Doktor Bull se teď soustředil na konstrukci obřího superděla, které dostalo jméno HARP. Nechal svařit dohromady dvě námořní 16-palcová děla a byl z toho kanon, který měřil přes 30 metrů. Bylo to největší dělo na světě. HARP mohl sice vystřelit projektil vážící 1500 kg, ale Bull dal přednost lehčím nábojům, zvaným Martlets. To vyhovovalo jeho plánům. Vymyslel geniální způsob, jak umístit 20-centimetrový Martlet do dvakrát tak velké hlavně. Prostor mezi projektilem a vnitřkem hlavně byl vyplněn dřevěnými třískami a pilinami. Byl utěsněn stejně efektivně jako normální dělostřelecký granát. Martlet i těsnění byly chráněny ložištěm. Když bylo dělo odpáleno, těsnění i ložiště odpadly a uvolnili projektil. Stabilizační křidélka pak prodloužila jeho let. Pamatuju se, že když jsem byl ještě dítě, tak mě bavilo pozorovat výstřel. Byl to pro mě šok, přestože jsem slyšel odpočet a taky jsem počítal 3, 2, 1 a věděl jsem, co bude následovat. A pak vidíte záblesk, který vás šokuje a překvapí a za pár vteřin se ozve rána a to je další šok. V listopadu 1966 vystřelilo Bullovo dělo 95-kilový Martlet do výšky 180 km. Vedoucí projektu HARP Charles Murphy byl přítomen. Je to rekord a je zaznamenán v Guinnessově knize rekordů. Dodnes nebyl překonán, žádné dělo dosud do takové výšky nedostřelilo. Hlaveň byla namířena kolmo do oblak. Pokud bychom chtěli střílet do dálky pod úhlem přibližně 50 stupňů, dostřel by se zvýšil na nějakých 380 kilometrů. Bullovo 16-palcové superdělo se mělo stát odpalovací základnou pro malou raketu, která měla vynést 10-kilový satelit do vesmíru. Ale dřív, než se tento projekt dostal do závěrečného stádia, kanadská i americká vláda ho přestali sponzorovat.
Tento neúspěch doktora Bula sice zdrtil, ale nakonec ho přece jen neodchýlil od vytyčené cesty. Víc než kdy jindy byl přesvědčen, že jeho dělo by bylo schopno vystřelit satelit do vesmíru s mnohem nižšími náklady, než by stála výroba velké rakety. Nakonec se mu přece jen podařilo nalézt sponzora, který byl ochoten financovat jeho sny o použití obřího děla. Byl to diktátor ze Středního východu jménem Saddam Hussein. V roce 1967 se doktor Bull uchýlil do svého soukromí. V tichosti přesedlal na obchod se zbraněmi a jeho zisky měly financovat výzkum v oblasti velkých děl. Člověk, který zkonstruoval obří dělo s dosud nepřekonanými rekordy, se najednou přeorientoval na konvenční dělostřelecké kusy. Místo, aby přestavěl děla, jednoduše předělal střelivo. Dělostřelecký náboj je báječně aerodynamicky vytvarovaný ve špičce, ale vzadu je plochý. Vzniklý vzdušný vír vytvoří částečné vákuum a plochý konec a sání vzduchu zpomalí střelu a omezí její dolet. Bull dostal ohromný nápad. Vypracoval systém, který dokázal zaplnit prostor na konci náboje plynem. Doktor Bull uplatnil své zkušenosti s dělem HARP a aplikoval je na konvenční 155 mm granát. Zeštíhlel ho a přidal stabilizační křídelka, čímž zvýšil dostřel a projektil získal větší stabilitu. Nový náboj GC-45 byl skutečně revolučním vynálezem. Bull nepatrně prodloužil hlaveň 155 mm děla a dostřel se tím zvýšil 1,5× oproti konvenčním granátům. Výhodou velkého dostřelu je, že můžete umístit svá děla v bezpečí daleko za frontou, anebo můžete zasáhnout cíle hlouběji v nepřátelském území. Netrvalo dlouho a děla založená na Bullově principu byla v akci v různých koutech světa. Izrael je použil při obraně Golanských výšin. Irák zakoupil 500 kusů a během války s Íránem potvrdili svůj zničující účinek. V roce 1984 začal Bull spolupracovat s doktorem Murphym na společné knize o superdělech. Během výzkumu se začal intenzivně zajímat o dalekonosné dělo z první světové války. Od přátel v Krupově továrně se mu podařilo získat řadu tajných plánů a dokumentů. Seznámil se s řadou propočtů a informací, které se týkaly návrhů a vojenského uplatnění pařížského děla. V té době se Bull ponořil do studia první světové války. Často navštěvoval bojiště ve Flandrech a Artoa a rád četl básně, které napsali vojáci v zákopech. Procházel vojenské hřbitovy, četl si jména a nápisy na křížích a přitom recitoval básně vojáků, někdy sám, někdy s jedním ze svých synů, který ho často doprovázel. Mnoho z těch hrobů neslo nápis Jen Bůh ho zná. Nikdo neví, kdo tam leží, protože zbytky jejich těl byly rozmetány dělostřeleckými granáty. Připomínalo mu to jeho současnou práci. Nevím, jestli si přitom uvědomoval, že děla, která pomáhá vyrábět, budou mít na svědomí další bílé kříže v některé jiné zemi. Že bude mít na svědomí mnoho plačících vdov a matek, tak, jak tomu bylo v první světové válce. Když irácko-íránská válka skončila, irácká generalita měla zájem o přebudování svého dělostřeleckého arzenálu. Irácký vládní činitel se spojil s Geraldem Bullem. Během tohoto setkání a následujících rozhovorů se Bull Iráčanům svěřil se svými celoživotními plány. Dokázat, že je možno obřím dělem vystřelit satelit do vesmíru. Žádná arabská země dosud nevypustila satelit a Bullův nápad se Saddamu Husajnovi velice zalíbil. Nakonec nabyl Bull přesvědčení, že konečně našel někoho, kdo sdílí jeho celoživotní vizi.
S Husajnovou finanční podporou se Bull pustil do práce. Chtěl postavit největší dělo, jaké kdy spatřil svět. Mělo vážit 2100 tun. Dovedete si to představit? Bull použil původní plány svého harp děla a rozhodl se vyrobit hlaveň po částech. Hotová měla měřit 156 metrů, což je 1,5x víc než délka fotbalového hřiště. Bull vypočítal, že dělo bude schopno vystřelit do vesmíru 2-tunovou střelu. Krycí jméno pro toto dělo bylo Projekt Babylon. Management Bullovy firmy však začal mít určité pochybnosti. Irák totiž rozšiřoval nebývalým způsobem své ozbrojené síly. S projektem Babylon jsem nesouhlasil. Podle mého názoru to byl příliš nebezpečný projekt. Můj nesouhlas a můj negativní postup k obřímu superdělu byl více politický a méně vědecký. Když ho syn přesvědčil, že dělo by mohlo být podstatný vojenský význam, doktor Bull se rozhodl zkonstruovat ho v tajnosti. Jednotlivé části byly vyrobeny ve švýcarských, britských, španělských a holandských továrnách. Řada výrobců byla přesvědčena, že se pracuje na petrochemickém projektu. Bullovo superdělo bylo tajnou zbraní. Projekt však nezůstal utajený, protože Bull moc mluvil a zřejmě neznal přísloví mlčeti zlato. Můj otec nedovedl udržet tajemství. Byl to nadšenec, ale neuměl držet jazyk za zuby. Když se ukázalo, že doktor Bull dostal novou příležitost uskutečnit svůj sen, jednotlivé části jeho děla se objevily v Iráku. Delikátní politicko-vojenská rovnováha Středního východu byla vážně narušena. Jako součást projektu Babylon doktor Bull zkonstruoval menší dělo nazvané Baby Babylon. Měl to být prototyp většího superděla o délce 40 metrů. Nejprve mělo být vyzkoušeno při horizontálním testu. V létě roku 1989 Irák instaloval Baby Babylon na tajné zkušebně necelých 140 kilometrů severně od Bagdádu. Dělo bylo umístěno v elevaci 45 stupňů, což se nehodilo pro výzkum vyšších vrstev atmosféry. Dokud Irák poskytoval finanční pomoc, Bull slíbil další spolupráci na výzkumu útočných i obranných systémů. Touto spoluprací se stal Husajnovým spojencem, což byl politicky velice nebezpečný krok. Můj otec byl politicky naivní a proti finanční podpoře neměl námitek. Ale Irák neustále zvyšoval požadavky na jeho spolupráci. Bull vypracoval pro irácké dělostřelectvo celou řadu systémů, které zlepšily jeho mobilitu. Pravděpodobně nejodvážnějším Bullovým projektem však byla spolupráce na zdokonalování dalekonosných raket typu SCAD. Irácké SCADy neměly dostatečný dolet a byly velice nepřesné. Jako dělo v první světové válce tyto rakety dokázaly zasáhnout město, ale nedokázaly zasáhnout určitý cíl a aby unesly větší hlavici, potřebovaly silnější pohon. Husajn také požádal Bulla o vyhodnocení programu, jehož výsledným projektem mělo být spojení několika raket SCAD do jedné. Irák potřeboval dalekonosnou raketu, která by ohrozila Izrael. Ta jim zatím chyběla. Avšak měli větší množství ruských raket SCAD krátkého doletu. Domnívali se, že spojením několika takových raket může být sestrojena raketa středního doletu. Bull jim to potvrdil. Pomohl Iráčanům s různými problémy, které jim usnadnili řešení projektu spojených raket SCAD. Jeho rozhodnutí bylo osudné. Izraelští zpravodajci totiž celou záležitost ostře sledovali. Iráčani se pokusili nejméně dvakrát vystřelit tyto zesílené rakety, ale oba pokusy byly neúspěšné. Bylo však jen otázkou času, kdy se jim to podaří. Izrael byl o těchto akcích dobře informován a Bullovi přátelé, kteří ho znali řadu let a měli spojení s izraelskými vládními kruhy, ho navštívili v Bruselu a měli s ním dlouhá jednání.
Byli to pravděpodobně lidé, kteří pracovali v té době na izraelském velvyslanectví v Paříži. Dodnes nevíme, o čem se na těchto schůzkách jednalo, ale Bull z nich vyšel jako ustaraný člověk, žijící v nejistotě. Myslím, že Izrael pochopil, že Bull žije ve strachu a obává se i konce spolupráce s Irákem. Určitě ho chtěli v tomto pocitu ještě utvrdit a najednou se začaly dít podivné a záhadné věci. Bull žil v malém nájemném bytě nedaleko centra Bruselu a jednoho dne přišel domů a našel veškerý nábytek přestavěný. Tyto akce sice nenaznačovaly, že by mu šlo o život, ale stačily k tomu, aby ho vyvedli z konceptu. Bull o tom nemluvil, ale nakonec to přece jen považoval za jakési varování. Mezitím ale pokračoval ve spolupráci s Irákem na zkouškách děla Baby Babylon. Ale jeho nervozita se zvyšovala. Během dne pil a večer bral prášky na spaní. 22. března 1990 ho jeho asistent odvezl domů a vysadil před domem. Bull měl u sebe 20 000 dolarů v hotovosti. Vyjel výtahem do 6. patra, kde vystoupil a šel chodbou ke svému bytu. Ve výklenku na něj čekal vrah s pistolí opatřenou tlumičem. Bull přistoupil ke dveřím, chvíli hledal klíče, našel je a snažil se odemknout. Vrah vystoupil z výklenku a střelil ho 5 ranami dozad. Bull zemřel takřka okamžitě. Zůstal ležet na chodbě v kratolišti krve. Zanedlouho objevila policie jeho mrtvolu. Peníze zůstaly v jeho náprsní kapse. Byl to pro mě naprostý šok. Chvíli tomu nevěříte, následuje chvilkové odmítnutí drastické skutečnosti a teprve pak přijde pocit beznaděje nad tou ztrátou. Trvá hodně dlouho, než se z toho vzpamatujete. Belgická policie soudí, že vrah uprchl po schodech do zahrady a dál na ulici, kde na něj čekalo auto. Většina odborníků se domnívá, že za vraždou doktora Bulla stála vláda jednoho státu. Jenže se neví, kterého. Je možné, že to byli Iráčané, kteří přestali Bullovi důvěřovat a začali ho podezřívat, že prozradil Izraeli tajemství superděla i projekt vylepšených raket Skat. Ovšem mohla to být také akce izraelského Mosadu. Bull měl mnoho nepřátel a jedním z nich byla zcela určitě izraelská tajná služba. Návštěvy jejich agentů zapadají do časového rozvrhu celé akce. Bull měl pocit, že ho Izrael ohrožuje. Souhrn všech okolností tomu sice nasvědčuje, ale nikdy se nenašlo dost důkazů. Britská celní služba obdržela v listopadu 1990 anonymní informaci, na jejímž podkladě zabavila posledních 8 částí Bullova superděla. Během války v Perském zálivu se ukázalo, že izraelské obavy z iráckých raket Skat nebyly zbytečné. Ostřelovaly nejen americké základny v Saudské Arábii, ale i Tel Aviv v Izraeli. Po válce si inspektoři Organizace spojených národů pospíšili do Iráku a zničili několik továren na biologické a chemické zbraně. Na základně superděla zjistili, že Baby Babylon zůstal zachován v původním stavu. Inspektoři vyvinuli značné úsilí, aby zjistili, jaké jsou možnosti tohoto děla. Podle iráckých materiálů Baby Babylon mohl vypálit 600-kilogramovou střelu do vzdálenosti 1000 kilometrů, což odpovídalo zkouškám, které Bull provedl s dělem HARP a které byly považovány za velice úspěšné. S takovouhle ráží a s projektilem posíleným raketou bylo irácké superdělo zcela jistě schopno dosáhnout nižších vrstev atmosféry. Tyto části hlavně byly nalezeny v jejich konečné podobě. Podle inspektorů OSN spadal projekt Babylon do oblasti vojenských programů. Rozhodli se zbytek děla zničit. Pokus o sestrojení podobného děla by se už nikdy neměl opakovat. Bull měl k dělům stejný vztah jako von Braun k raketám.
Oba chtěli to největší a nejlepší. Nakonec jim nevadilo, kdo to platil, hlavně, že mohli realizovat své ambice. Bullovou tragédií bylo, že nepochopil, že technologie, která byla jeho doménou, zastarala. Žárlil na Američany a na vývoj a výzkum v laboratořích v Livermore, kde se pokoušeli vyvinout dělo, které by bylo schopno vystřelit do vesmíru malé satelity, jež by byly používány při vývoji vesmírných stanic. Lehké dělo Sharp, používané v laboratořích v Livermore v Kalifornii, potřebovalo k vystřelení 5,5-kilogramového projektilu pomocný systém se stlačeným vodíkem. Náboj pak dosahoval rychlosti kolem 14 000 km za hodinu. Výbuch metanu pohání píst do komory a vodík je stlačen na 15 000 kg na čtvereční palec. Hlaveň je připojena k tlakové pumpě v pravém úhlu. Původně se předpokládalo, že to umožní otočit hlaveň do vertikální pozice, ale dělo muselo být napřed namířeno směrem k obloze. Jeho název, SHARP, je zkratka pro Super High Altitude Research Program, to jest program výzkumu ve vyšších vrstvách atmosféry. Levný program zásobování vesmírné stanice byl velice atraktivní myšlenkou. Předpokládejme, že jste zapomněl na nějaký kus nářadí nebo součástku. Jak ji do vesmíru dopravíte? Když ji pošlete raketou, bude to stát spoustu peněz. Ale když ji tam budete moci vystřelit dělem, bude to prakticky zadarmo. Během posledních 25 let 20. století používalo konvenční dělostřelectvo spíše menší děla. Bullovo 155mm dělo je dnes standardním vybavením armád na celém světě. Dnešní děla nevylepšuje rozměr, ale superstřelivo, které používají. Střelivo SMART obsahuje senzory, které zaručují, že všechny projektily najdou cíl. V příštím století superděla možná ani nebudou konvenční střelivo používat. Energetické a paprskové zbraně se stávají realitou. Vědci se těmito problémy zabývají už delší dobu. Jeden z nejslibnějších projektů je zbraň pojmenovaná elektromagnetický puls, neboli EMP. EMP je dalším vedlejším produktem nukleárního věku. Během nukleární exploze se vytvoří dávka elektromagnetické energie, která přeruší veškerou elektronickou činnost v celé rozsáhlé oblasti. EMP můžete uplatnit, aniž byste vyvolali rozpaky nad použitím atomové bomby, a navíc máte velice účinnou zbraň. EMP ochromí činnost veškeré elektroniky ve svém akčním rádiu a přeruší dopravu, komunikace a práci počítačů. Moderní armáda bude muset v 21. století proti tomuto systému najít obranu. Všechno je dnes totiž řízeno počítači. Vyskytly se i zprávy, že americká armáda zkoušela EMP už v roce 1991 během války v Perském zálivu. Oficiální zdroje však tuto zprávu nikdy nepotvrdily. Důsledky zavedení EMP systému by asi byly skutečně dalekosáhlé, a tak existence této zbraně zůstává zatím velkým tajemstvím. Pokud by taková zbraň jako EMP byla plně vyvinuta a použita v boji, mělo by to za následek návrat do 19. století. Vrátili bychom se k puškám a bodákům. Střílelo by se jen v otevřeném terénu a zprávy by se psaly tuškou na papír a používalo by se spojek a signálních praporků. Když odstraníte elektroniku z moderního bojiště, tak vám totiž nic jiného nezbude. Je to velice odstrašující výhled. Znamená to, že dělostřelectvo zůstane dál královnou zbraní.
cesta k vývoji příštího superděla povede dál, tak jak tomu bylo už od prvních děl po celá staletí. A jestli superděla budoucnosti budou používaná pro válečné nebo mírové účely, to se teprve uvidí. Na pořadu spolupracovali Miloš Slonek, Petr Griner, David Vejraška, Jiří Plachý, Miroslav Novák, Jiří Majksner, Ivan Vaňous, Zuzana Trimlová a Jitka Vacková. Vyrobila Česká televize 2002.